Tak, ahoj, vítejte u další epizody Hogwarts Legacy. A posledně jsme skončili tady v tom undergroundu, undercoveru, whatever čem. A přišli jsme sem z vesnice tam se Sebastiánem a teď je na řadě nějaký další quest, ale už nevím, co to bylo. Já nevím to od spoda, tak. Lily Oaks, něco za appearances no need, Alohomora, jasně, to bych mohl samozřejmě nějaký ty sušky najít, ale tak to je obecný quest skrz školu. Sirona jako... Jo, upgrade koštěte, ten bych docela bral, to je fajn. Jsou random, tohle nechci, tak, takže zbývají tyhle dvě, tady jeden je... Jo, ne učitele, potřeba Wingardium Leviosa a tady je Astronomy class. OK, začneme tím vylepšením koštěte. Což znamená, že potřebuji do prasinek a tady tak k tomu šaškoj. Ne, tam nechci, chci tady na ten oheň. Ať má podněty pro dělání dalšího upgradeu na košťata. Tady by mě teoreticky zajímalo, jestli... Přemýšlím, když jsem dostal přesně ten další. Jestli jakoby, že on mi zadal quest, já ho někdy, kdykoliv můžu splnit, přijď mu ho dát, a jestli odhalení toho upgradeu je nějak vázaný, já to fakt, kdy mu ho odvzdám, že třeba jako nemáš uběhnou 3 dny, nebo prostě jako nějaká pevná doba od té doby, nebo jestli to je jako doba hry reálného času, že prostě po 3 hodinách hraní, ať dělám, co děláme, nebo prostě čem je tyhle ty věci, čem jsou ovlivněný, no. Jenže to bych musel testovat, vypozorovávat, ne. To bych musel mít stejně víc účtů asi, takže nemá cenu řešit. Ale zatím z toho mám pocit teda, že jakmile to dělám nějaký jako tyhle ty hlavnější věci, právě že se naučím zbývající kouzla, pořád mi chybí nějaká bombarda, jo. Ale také dobra samozřejmě. Tak, to bude možná side questy a průzkum celkově té lokality. To byla dobrá textura, ty. Back from your latest flight. I want to hear all the particulars. Už jdu na to. Good news, Mr. Weeks. With your upgrade, I was able to set a new record at the Irondale course. Brilliant! I knew the upgrade had fantastic potential. How did your broom feel? It rides well. Does get a tad shaky at top speed, and the handle wobbles a bit when I hit a strong gust of wind. Ah, yes. I see. I think I know how to address that. Thank you. I owe you one. If it means another upgrade, the pleasure's all mine. You sound as determined as I am to improve broom flight. It's a joy to have a collaborator like yourself. If I'm right, and I do hope I am, you'll be hearing good news from me soon. Okay. Thank you again, truly. Tak, quest complete, super, to jsem Mr. Weeks potřeboval. and I do make a good team. No, vidíš, že jo. A... Teď tady nečítá, jo, už načetlo. Tady už myslím nic nepotřebuji, respektive... Goblin. Tady jsou ještě questy, o kterých jsem ani nevěděl, jo. Za prachy. Jako tady je spousta questů, ale tak na to teďka asi kašlu. Jdu si udělat Astronomy class, co je tohle? Hele, Speak with Sebastian, to je novinka. Tam budu chtít taky, a tak nejdřív začneme tou astronomickou hodinou, že se naportíme astronomickou věž, což bych teda mohl udělat samozřejmě i tím i komnatou nejvyšší potřeby, ale tohle půjde taky ne. Astronomie, tady jsem schovaný za questovým symbolem, tak jsem nevěděl, kde je ten bonfire.
Každopádně říkám, jakmile budu mít nějaký pocit úplnosti, tak to půjdu po světě dodělávat Merlinovi challenge, určitě chci dělat ty power, abych měl další bar prostě Ancient Magic. Určitě si chci ochočit další zvířata a přivést je do komnaty, abych měl když tak možnosti surovin, až to bude potřeba. A navíc se mi líbí ty zvířátka, takže to je zatím takový dobrý, jako řekněme dobrá kratochvíle, jsem zvědavý, jak se budou chytat a co všechno půjde vlastně tímhle způsobem dostat. A nevím, jestli ještě něco jako Merlina, už jsem říkal. Určitě najdu ještě něco, co budu chtít tímhle způsobem. Trošku rozmázla textura a lepší. What are you up to Let's now? begin. Revelio. Předpokládám, že tady už jsem někdy byl. Jsem přemýšlel, jestli tady mám někde sebrat nějaký měsíc zase, asi ne, jdem prostě na astronomii. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah, astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Ukázka, ok, jsem si říkal, kam se teleportujeme. Takže mě Still zima. don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for No, you. no, bring it into focus on your own. Lepší. Okay. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the Highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. Ještě něco Oh, zajímavého? hello. Good to see you again. We Ravenclaws must stick together. Oh, hello, Amit. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. To zní skvěle. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplor. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Okay. Revelio. Tried to put off my stargazing as long as I could. Nic jinak nevidím.
Tady už jsem jednou byl, když jsem hledal podle mě ty bowls. Co je? Teď jsem zmatený, kam že mám jít. Jo, počkáte, po těchto schodech už to chápu. This was his old telescope. Looks practically brand new. A pristine. Ano, tak, kam se zmizel, ty čeho jsem, já jsem ho viděl předtím. No, dobře, mi to je odbočil. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Jasně. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? Jo, jasně, utíkejte, teleport, něco, nevím. Nebo černá obrazovka, to je taky varianta. Aspoň budu vidět hvězdičky. Ne, dobře, teleport. Follow a meet. OK. Revelio. Lumos! Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. It is nice having a fellow stargazer to explore No, with. tak už běž někam. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. Lead the way, najednou jo, oni jsou zbabilci a já mám lead the way. Revelio. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I Revelio. expected. Pavučinka trošičku, že jo? Já nemůžu rozpít pavučinu? What the fuck? More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking Ne, about? tak tím druhým Oh spelem. no, not this close to school, I meet. A já nemůžu kastit vůbec spely? Revelio. Co to doháje? Proč nemůžu kastit? Jo, ne, já jsem blbej, anglická klávesnice. Incendio. Chápu, dobrý, to není ve hře, to je ve mně. Revelio. Jsem ještě se celou hru nic nedělal na anglický, takže to je jasný. I think To už jsem někde viděl. Go on, try it out. Use the astronomy table. Jo, takhle. The constellation should appear near the center of your view. Čekaj, point telescope, VS zoom. Takhle, já to musím nazoomovat. As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. Třeba zoom trošku. Budu to mít, jo. OK, zajímavý. To je dobrá hadanka natáčení, to se mi I was líbí. right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. Otázka, co za to And bude your ještě. contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day.
Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy astronomer. And if I have ever seen one, it's you. Oh, and about my old telescope, don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Skvělý slovo, gobbledygook. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Gobbledygook. Ale tohle stůl jsem někde viděl, neviděl jsem co s ním, tak teď už vím, no. Find Astronomy Tables Challenge Unlock, tak tam se to bude psát schválně, tak uvidíme. V rámci Exploration, jasně. Ancient Magic Traces budu dělat tady Astronomy Tables. Šátek, aha. Tak jestli to jsou jenom trapný odměny, tak nic, no. Tadyhle ještě jedna zamčená challenge, kterou by mi to mělo ukázat časem, teda no. V rámci questů chceme tohle a tohle. Dáme si nejdřív Sebastiana jako sidequest, ještě to mě taky zajímá, že to navazovalo na předchozí sidequest. Tohle je cesta, kde jsem teď a sem mám dojít, takže takhle a přímo k němu. Teleport. Jako zvenku už běhat nebudu, to je. Po Bradavicích běhám rád, ale ne tímhle způsobem. A teda nejsem si jistý, ale zatím mám pocit, že tímhle fast travelem vlastně ten čas ale posouvám taky o nějakou dobu, kterou bych asi běžel, plus minus. Protože ty časy skáčou strašně rychle a během cestování zrovna často, mám pocit. Možná je to jenom pocit, ale přijde mi to tak. Nice to see you, my young friend. Tadyhle, vidím. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't zajímavý. agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. So Ominous dangerous. is right. Ale Meddling in the fialová dark arts kadavra. is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I understand. You needn't tell me if you don't want to. If I were you, I'd be begging for more details. It's not that I'm not interested. And you can certainly trust me if you want to tell me anything. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? I'm familiar, jako jo. Crucio, correct? The Cruciatus curse. Also known as the torture curse. Inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Hustý. How horrible. Poor Ominous. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along.
Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Okay, I'll make rád. Ominous understand. He'll change his mind. Tohle je dobře, že jsem sem šel, protože tohle mě bude určitě zajímat. A teď je na řadě ta druhá věc a to je tohle. Near Felberton Castle. Takže to bude někde mimo Bradavice zase. Takže world map, kam to vede? Sem to vede, jo, tam je další bonfire. A tady je ta Ancient Magic, OK, šup sem a první pro Ancient Magic. Protože za to se mi rovnou odemkne třetí slot, jestli se nepletu. Tam to zase bude exponenciálně, takže to bude chtít 2, 4 a 8, předpokládám. Zajímalo by mě, jestli tyhle věci jsou dělaný stylem, že ten poslední achievement se žere všechno. Jinak řečeno... čekám, že mapu ještě označit si to. Revelio. Jsem to chtěl. Jo, ten si tady rozbalil obchod, jasně. Se ráno. Who lived here, I wonder? Jo, jenom vlčci, to je v pohodě. Co je to zase to samý? Jako udělalo to proud tamhle nahoru, což se možná má zase jako řešit hlavolam, anebo tam prostě doletím. Tohle je někde dole, to je vidět. Jo. That wasn't too hard. Super easy. Jako u těch věcí můžou být všechny z mapy, vím, co jsem chtěl, jestli se použitý kompletně všechny, jestli třeba u těch stránek Bradavic, ta poslední znamená, že se berou do poslední mrtě, anebo už pak jenom ty poslední nemají žádný význam, protože jich mají prostě víc, než by bylo potřeba. No, každopádně tohle by mělo být teďka hotový ten challenge. A jo, claim reward. A additional capacity to your ancient magic meter, to je super, že mám. Ještě schválně mapu, jestli tady jen pro jistotu není něco zajímavého, nejenom prodejce, takže jdeme tadyhle na tohle a letíme. Aha. Revelio. Zajímavý. Tohle chci rozhodně. To je na Wiggenwald Potion. Tady chci určitě tohle. Ja. A tady Begin Quest. Teleport. Nebo byla neviditelná, možná, nevím. I'm glad that you received my owl. We need to stay low and remain quiet. Nazzy, what's going on? Why are we all the way out here? As promised, I did some investigating to find out what Harlow is up to. I followed him to the Hog's Head. I noticed him reading a letter.
All I could see was that it was signed by and bore the seal of Victor Rookwood. Okay. And one other thing. Harlow mentioned you to his colleagues. They did not mistake you for someone else, did they? No, they didn't. Rookwood and Harlow are after me. Já si Why did nemůžu you lie vybrat, to co me? jí řeknu. And what do they want with a Hogwarts student? Professor Fig told me to keep things quiet, but I know I can trust you, Natty. Rookwood and Harlow want something Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Grimgotts? Just before I came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Well, Professor já Fig říkám says I have a každý. rare connection to a powerful form of ancient magic. Is that the magic you used fighting the trolls in Hogsmeade? I think so. I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know it's a lot to take in. It is. And I will have more questions. For now, it's safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. And we can help to take them down for good. That letter is the tangible proof that Officer Singer needs. It is why I followed Harlow here and why I wrote to you. I need your help to retrieve it. To mi říkala, dobře jdem. I'll help you find the letter, Natty. I'm glad to hear it. First, we must access the castle keep. I'll check the main gate, see if you can find another way in. I do not see any guards, but we should still try to be as quiet as possible. Harlow is here after all. Jo. Revelio. What are you up to now? Já bych to vzal na koštětí, ale vzhledem tomu, že to nefungovalo, tak blbý, no. Climb the Battleman. Já chci tohle ještě lootnout, že těch prostě nevídám tolik. A i to půjde, jo. Revelio. No, jako nechci na to kecat, I ale wonder what that does. co asi? That did it. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Oh. Trochu na křivo, ale jinak v pohodě. Každopádně vylíz to jde. Revelio. Prý být tak We need ticho, to jak find a to way into jde. the gatehouse to open the gate for Natty. Repulso, Wingardium. Jo, tady ten je kolo, který mám otočit, abych jí otevřel bránu, to je jasný. Skrčení tady funguje Revelio. automatem, naštěstí. Jo, ale nemůžu v něm kástit, co? Aha, aha. Jde to přelíst? Nejde. To je takový dost k ničemu tohle v tom případě. Revelio. OK, zase tam dostat někud jinudy, nebo bych na to zakástil něco. Dead end. Must be another way in. Tady odsud můžu kástit, OK. Accio. Skvělý. That looks as if it might raise the gate. OK, takhle asi ne. Revelio. Zámek, nemůžu ho prostě odemknout. Nevím moc proč ne teda, whatever. Jo, tady ten budu muset nahoru, už to vidím asi.
použít Don't Blasted. Hezký. Levioso! Accio! Wingardium Leviosa! Levioso! Ne? No, skoro. Už to vylez, OK. Revelio! A tohle bylo jenom pro item, to je dost k prdu. Tohle je jenom náhled, jinak nic, takže tam můžu klidně spadnout. Revelio! Nechápu, proč jako? Accio! Jo, počkat, teď špatný spell. Dobře, jak se jmenuje retard. Revelio! Repulsor! Ne? Accio! Mělo stačit. Well done. I will be right up. OK, nice. Můžu tu Alhomoru už. I knew you could do it. This way. I will get the door. Aha, oni si myslí, že ještě nemám Alhomoru, že to je zámek pro ní, proto jsem nemohl. Já to chci taky takhle rychle umět. That is the main keep. My guess is that we'll find Hallow and the letter inside. We'll need to be careful once we get... I hear them. Nemůžu nic dělat. Musím si ještě dát invis. Hypogryf. Ale to je ten známý? Highwing. Do you know that hypogryf? Very well. Měli dát nářez. I get the evidence and you free that hippogriff. Agreed? This is our chance. Go! Do té brány? Ne, to nestihneme. Blasted! There's gotta be another way to get up to the roof. Somewhere. Co třeba koště? Ne, dobře, chápu, tady nasměrovali jste mě přímo sem. Revelio. Jo, vidím už ty nemáky nějaký minimálně. Přemýšlím, k čemu bude tohle. Někam jsem to schodil, předpokládám, že to bude potřeba, nevím. A jo, to mi spadlo sem, OK, tady se to určitě bude hodit. Ne, špatně. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Leviosa je neštěstí takovýhle levitující spell, což znamená, že tam prostě můžu skočit. Revelio. To bylo těsné, ale tady ten panáček naštěstí nemá moc šancí, dokud se budou plížit takhle nekoukat do stran. Kraviny. Revelio. Udělali z toho hlavní plížící misi, no, tak co bychom tak mohli udělat? Ups. Time to teach someone a lesson. Mám pocit, že jsi mě neviděl, kámo. No, buď dostaneš blastem, tam je ze sudu.
A nebo to zkusíme otočit nějak. What was that? Revelio. Ne, on bajču mě rovně, jo. Ok jo. Tak, vyřešit se to dá i stealthem, předpokládám, když to byl stealth, tak prase teda. No, musím počkat, až přestanu pobíhat jak šílenci, zvlášť ten vzadu vypadá úplně baglej tam. Hromadný. Konečně použitej hromadný petrificus. Alohomora, to je jasná. Tohle je stejný. To je podle mě oboje stejný, bohužel. Nevidím nikde ten... tady to bylo. Random shity. To nechápu prostě, no ještě pořád možná to někdy přijdu, nebo to budu dělat jako random. Takový bordel dělat. I hope Natty's having an easier time of it. Rozhodně, ale od Valok ještě nevedu. Revelio. Žebřík. Pro jistotu jen kam to vede. Dalekohled tamhle. Divný. You're going home in a wooden box! A jo, kašlu na tebe, Ježíš. Revelio. Jo, tady jich bude zase několik. Oh, I'm gonna enjoy this. Turn my back for 1 second and what? Calamity. The very moment I don't have every one of you Máme tady někde standing in my line výbušný, of no. sight, it's a disaster. And the first one of you's trying to pin it on me, you can count the minutes till you speak your last word. Tam je baglej silně. Revelio. Suppose it's worth a look. Revelio. Someone messing about? Loud as a troll you are. Ne, nikoho jsi neviděl. Revelio. Jako samozřejmě mohl bych do nich prostě, nevím, naprat Ancient Magic, jo, ale... My imagination, I suppose. Jo, předpokládáš správně. Jo, stoupni si přesně na jedno místo, na jeho, to je ideální. Oh. Aloha Mora. Ne, to nepomáhá. Divný.
Možná to má být random, já nevím. Kdybych měl Alhamora 2, tak už tam šlo udělat líp. No, Deke was right. We need to save you from these barbarians. No, tak se mrknem sem ještě. Jen tak jako... ty jsou pavskýni, ty už mám. Delivery, Jobbernos, Knízos, Jumpable, Tastral, 2 hypogryfs. Phoenix. Niflor, ten ještě nemám, jestli se nepletu, což znamená... Sehnal Niflera od banditů úplně v pohodě. A přemýšlím, jestli ty pavskýny tam mám taky jen tak ze srandy vzít, mohl bych co. Trošku ukrademe zloděje, to je nejlepší. Sleduješ. Jsem si sám les do cely. To mě určitě zajímá, protože truhlá, dopis a tak. No, vzhledem tomu, že očekávám nějaký fight, ještě kromě těch náhodných, který prostě petrifiknu, tak bych se mohl podívat, jestli tu nejsou nějaký zajímavosti nový nalezený. Třeba místo 40, jo, increase damage from ancient magic ještě, jo, teda. Ale 56 místo 40 na ancient magic zrovna není pro mě nic tak jako... šup, je lepší. Ancient magic dává stejně většině lidí, káčko. Je trapný. Tady je tohle 53 místo 51, ale tohle chci. A 61 ještě k tomu stejně, to je o 10 víc, to už, když už tak tohle, ale se nepotřebuju. A tohle je ten decreased damage from dark wizards taky, no jako musím si to naučit dělat tyhle věci, aby to pak šlo líp určitě. A jak je to fuk. Dobrý, stačí takhle zatím. Les. Třeba tadyhle ven. Vidím Merlinův trail vedle sebe o kus. Highwing, it's all right. There we go. Ale homory? There you are. Jo, druhý pro tu. Come on. Hello, homory. Hurry. OK, tak to vzal Hiving. Ja, tak je dobralo. A on jí dropnul toho druhýho, dobrý. O něco bezpečnější než v pařátech. No, zatím mám pocit, že to je úplně to samý. Jo, když nedržím šipku, tak to neletí, OK, takže letíme takhle. There's the Hogwarts Express. Must be returning from an unscheduled run. Proč nemůžu s tou... Jo, už můžu.
No, nemám pocit, že by to něco dělalo. Na to, že tam byla nelítací zóna, tak docela jsme porušili trošku, no. Jdem si šáhnout na vodíčku. Doufám, že ne. Zase nemůžu se dívat nahoru ani dolů z nějakého důvodu, ale jinak jako letím. It's incredible, isn't it? Jo, je to úžasný, super. Takže je koště. How exciting. It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. There was no need to worry. I had it all under control. Were you able to find the letter? Summoned it straight out of Hallow's hands. I will say, I did not expect to see him cast the killing curse at us. He won't forget this. Be on your guard. Of course. What did the letter say? That Rookwood's looking for a phoenix. Not sure where he will find one. But it also included Hallow's orders to inspect that castle for the poachers. Enough to connect Hallow to the crimes. I shall deliver the letter to Officer Singer. She'll have to do something when she sees it. Now, tell me, where did you meet these hippogryphs? I've only met Highwing before. Poppy introduced us. Poppy Sweeting knows a hippogryph. Of course she does. Poppy will be relieved to know that Highwing's safe. I came to the right person for help. My mother will be worried. I must go. Seek me out soon. I shall have much to tell you. Tomu neuklonila, jen není drobnou, poslouchá, letí s ním, zajímavý. New item, Highwing, jo, to je item, tyjo. Oh my god. New Beast Inventory slot unlocked, desert. Aha. Dobře, takže teďka přibyly tady dva nový questy. Jeden je mít in Lower Hawksfield, tam bych mohl rovnou. To je zase pokračování z předchozího, tohle bublina je takový jiný typ než side quest. A v Map Chamber bych se měl jít pokecat o tom, kde je další trial. OK, asi jo, no. Merlin trial, ještě pořád jeden tady Ancient Magic a další. Jo. Tak budu mít koště, to je jedno. Set waypoint aktuálně jsem. Ta hudba je divná. He may be able to provide the evidence we need to take Hallow down. We should speak with him together. Meet me at his home. Jo, OK, takže to je ono. When you have a moment, please stop by the Room of Requirement. Deke tells me he has something to share with you. I assume you have news regarding the goblin you mentioned. Why don't we meet at the map chamber to discuss that and our next steps? Holding tab, OK. Tak tam ještě byl jeden quest navíc, jestli si nepletu, ale teď zkusíme nejdřív tohle. Revelio. Tamhle nevidím. Ježiš, těch tu je. Confringo.
Revelio. Confringo. Zase musím všechny naraz, co? Revelio. Confringo. These Merlin trials won't get the best of me. OK. Ale takový trial jako najít ještě tři, nebo najít prostě vzorný pole na všechny 3 body zároveň, no. Aspoň zhruba. Revelio. Takže tam teďka tabulátor, tak 2 je hypogryf, takže si můžu prostě vybrat, na čem lítáme. A upřímně netuším, co je rychlejší, jestli tohle nebo koště. Přijde mi, že koště tohle nemá žádný turbo. Ale vlastně vůbec nevím. Možná tohle lítá na turbo trvalé. Co je kvéčko? Fly slowly, doesn't toggle flight speed, OK. Wonder who lives here. Chudák hypogryf. Off on another adventure, are we? Yeah. Regarding Salazar Slytherin's scriptorium, but my efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. OK, super. To chci taky. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Revelio. My husband. What will I do? Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. My husband is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. What reason would Harlow have to kill your husband? My husband had been looking into Harlow's dealings and discovered some of what he's been up to. I begged him to leave it alone, but he was convinced that... We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Please do not worry, Mrs. Bickle. We will bring Archie home. When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hypogryphs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. Revelio. This must be little Archie's hideout. I mentioned. Archie? Archie Bickle! He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him.
Revelio may be our only hope of finding out which way he To už went. jsem zkoušel. There! Archie's footprints. He went this way. What? Revelio. A tyhle ty malý ťápoty, aha. Už to vidím, okay. I thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Wolves! Revelio. Prepare for a fight. Stupid. Confringo. Expelliarmus. Expelliarmus! Confringo. I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. Revelio. We should look around. To by tak mohlo být. Archie's satchel. Why would he leave it behind? He was like Challenges menu. Co tam mám uncovered? Combat, zabitý vlci. Nebo jenom nějaký možný upgrade na tu. Jo, jasně no. Tohle koukám vůbec nepotvrdil nikdy. No jo, dobře. Mongrels. Harlow, distracted. Revelio. This may be a good time for Revelio again. Archie went Přijdi this way. to. Nový stopy, hurá, potom co ona to řekne. No, zajímavý ty modrý stěny táme dole. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome it. At least not in any way I can imagine. Revelio. Nebo dva hezky, že tady máte travel point, škoda, že už mám dávno A fork in the objevený. road. We will need Revelio again. Určitě to. Ještě jednou. Multiple sets of footprints. Oh, Harlow caught up to him here. This is not good. No, něco They modrýho. went this way. Počkat. Že tohle to je strál, aha. Momentíček, dej mi chvilku. Dáme to sem. Levioso. Ne, on to stihnul pryč. Thestrals. Ne. They are beautiful, are they not? You can see Thestrals too. I witnessed death when I was 9. Saw my first Thestral shortly thereafter. I found Napadat. value in it. I To still jsem do. podělal. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. Oni se asi vrátí, ale... Tady to už sedí, OK. Levioso. Mám ho! Testrál, nový dopravní prostředek, doufám. Když už jsem ho potkal, tak to jako... Čau Testrále. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away. Oh. I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only Myslím, že yesterday. půjde třeba taky dál, I prej still ne. see him so clearly. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Já se snažím, Ježíš, běž už.
Just keep moving, oh my god. Stojí a kecá, místo by běžela a já jsem ten, kdo... Go lightly. Be as a shadow. Enter the Ashwinder Charm Chantant, ok. Tak, nevím, koho z nich jako první vem. It is as I feared. They No, have tady jich chodí hodně. Be on your guard. There can be no mistakes. No, tak reálně, když tak se střelím prostě, jo, ale... Já mám tu redukci stealthu, takže... Taking in children now, are we? Better not be expecting... Ještě jak ona chodí za mnou, lol. Sníženou detekci masivní Petrificus totalus. Nejhorší, ten, co tady dáme, patroluje úplně náhodnýma cestičkama. Tam ten viděl, že se něco stalo. O, těba pobíhat šíleně. Mi k němu upřímně moc zas tak moc nechce, ale... That obnoxious little fella isn't going anywhere. He's deep inside there, all locked up. Znělo, když mě někdo vidí, tyjo. They got what they deserved. Bych neřešil, že na Merlinu v trial, ale to asi nejvhodnější, si sem pak zajdu jindy. Výbušnina, ok, jinak dostanu. Jako oni přiletějí, předpokládám, a budu s nima stejně muset fajtit, ale to co? Animačka nějaká hezká? Aha, Dueling Feats. Červený stand je obrovský, chápu. Ne, animačka. Slice and Ashwinder Duelist Toilet Casting Reducto. Slice. Ok, takže to bude pravděpodobně Defendem. Slam and Airborne Enemy with Descendo. Mám to ready. Airborne nemám úplně dobře, tak to si připravíme schválně někde. Airborne Enemy with Descendo, takže tady si dáme tohle. A tam je i Slice i to, takže to budu chtít jednu chvíli mít nahozený. Ale bych náhodou chtěl flipendo, tak ho zatím dám sem. A jsou to Dueling Feats, takže předpokládám, že tady to nepůjde petrifiknout všechno. Jo, tady jich je. Takže tam prostě vletíme, asi jo. You don't think he saw it happen, do you? He's just a child. We should release him. Revelio. Jako někdo vám hoši zmizel, nechci do toho kecat tady. O, ne.
Revelio. Ten vypadal nějak jako pokročilejc. Hej, ta figurínka je děsivá trošku. Bych jim dal všem jako... Catherine Hogarty. Takže tohle je nějaký boss, jo, že bych zkusil za něj. Ale tam je tento tam bude kazit. Ty čelem vzad. Tak přesně takhle čelem vzad je ono. Hop. Revelio. Revelio. Hlavní boss, jo. Revelio. Ty dám dueling feats. Revelio. Vegan Wield. Revelio. They got what they deserved. Úžasný. No, slyším tě, no, ale kde seš? Zní ho tady odsud někde? Jo, tady jde dole, aha, pod zemko. Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Sorry. We need to get this open. Hello, Ale Amor. jedna lok, jak bychom to jenom mohli udělat. Možná začneme tušit, jak to chytnout rychlejc. I understand. Revelio. Speak with Archie. Co pak svědí? He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Now let's get you home. We know a safe way back. Safe way? Bychom se měli objevit před stanem, předpokládám. Kde přistanou další armáda a budeme se mlátit. Protože mám s sebou kluka, tak už nebudeme mít žádný disillusion charm na neviditelnost, takže už to bude prostě vražda, no. Aha, to jsme se portli až k ním, OK. To jsem nečekal. Oh, Archie,
Ne, přestaň na něj čumět a řekni mi, co... Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe. Mr. Filbert. And I think they also said Otto's name. Oh, I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Too late. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Pickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know something. Thank you for your help today. Zač samozřejmě Sebastiana chci jako první a pak samozřejmě Map Chamber je taky na řadě, ale Sebastian hnedka jak to jde, to znamená, že Hogwarts Map to je tady. Tady je neobjevený neobjevený bonfire. Zkusíme sem třeba, to by mohlo být relativně blízko Grand Stairs. Uvidíme. Jako obvykle uvidíme, vyzkoušíme, zakouzlíme, zakruciátujeme, zaimpériujeme, zaavadakedavrujeme, bombardujeme a budeme mít všechny kouzla už možná, pokud tam nebudou přibývat další typů krmění, brašování a tak. To trošku laguje teda, ale je v pohodě. Tam už je vidět, že jsem si asi zvolil relativně dobré, jenom si tam musím dělat bonfire. Revelio. We can wheel potions, ok, no, to je blbý, to jsem trošku nebojoval, takže to úplně fungovalo. To je dobře mega dálka, tak to ne, vyčkat. To je trošku jinde, než jsem chtěl, evidentně. Waiting. You're here. Brilliant. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Revelio. This way, už jdeš, okay. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Lumos. Nějaká chodba taková. There he is. Good luck. OK, a nyní tady třeba někde ten... Revelio. Motel.
No, teď ho nevidím. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other 5th years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. That's a bit unnerving. I suppose even if it might lead to answers about what happened to your aunt, it does pose a risk. Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. Revelio. We don't regret this. Sebastian, over here. These braziers Lumos. grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you. Revelio. Opening the entrance is something to do with dreams. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics on this. Remember, 3 braziers are involved. Someone was actually listening. I did. Revelio. That brazier went out on its own. Confringo. I wonder if it's a clue. No zase bez hasínat, jo. Rebellion's happening. I hope we're ready for this. Nope. Reparo. We may want to look around. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice Revelio. Tady neběhat nějaký. Je stránka, a tady je stránka. A journal entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. You knew? And didn't tell me? Ominous. The journal mentions many challenges ahead. That's why I said this could be dangerous. Aunt Noctua kept my father informed until she vanished. The voice is ancient. Sinister. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes.
You might not want the ability to speak past the tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Second. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. It worked! Ominous. You possess a rare ability indeed. Nejsem tady. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us? Revelio. Never mind. There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. The door we came from, it closed. Revelio. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Incendio. Revelio. Tohle zase od znaku. Tohle za mnou zapadne, ne? The dial requires focus. Art Noctua said the same. It may take practice Co, to ty solve. That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. Nechápu vůbec, co se tady má dělat. Tohle můžu potřebovat zrušit, chci spíš Lumos, ať vidím, co se děje. Lighting braziers is helping challenge, okay. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. A co mám s tím zámkem dělat? Jo, takhle, aha. Takže tady je potřeba mít nějakýho bejka, ďábla, něco a dole divný symbol. Nevím, jak to popsat, no, divný symbol. OK, dolní je tenhle ten. Aha, že to musím stihnout rychle, o to jde, jo. OK, chápu. Tohle je bejk? Ne. Doplní se mi hápka, nebo musím sám? No, tak se vychlastám, to je jedno. Já jsem teď zmatený z toho, jaký symbol tam má být, protože ten dolní vidím. Ale nahoře tam je prostě nějaký nesmysl. Lumos. Já nevím, to je jak bake, nebo nějaký Ačko s rohama, nebo něco takového. Tady ten je ještě jiný. Aha, počkej, další Slytherin log, aha. Ale jsem vůbec neviděl, dobře. Takže spodní má být zakroucený had a nahoře kolečko s půlměsícem, jo. Tak nahoře ho vidím, ten je tady. A dole 8, jo. Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. On to, okay. Matching the symbols did open it. Revelio. I was about to do that myself, but you got to it first. Lumos. Nice work. Revelio. Lumos. Další snake. Incendio. Jasně. Ominous.
Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. No dobře, on tady další zámek, ale co má otvírat, kde je nějaká brána k tomu? Lumos. Je tady něco dalšího někde? Tady je pořád tenhle s tím bejkem. Tak vyzkoušíme ještě tenhle prostě. Tohle je on, ok, jak jsem ho našel. Randomně, kde je tam? Another dial solved. Impressive. Nice work. Tady budou dveře k tomu, jo, jasně. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Lumos. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. Dobře, takže tohle ten otočený kolo na stranu a dole je to něčím... Dole nějaký trojuhelník. Trojuhelník a nahoře kolečka s něčím, ok, vyzkoušíme. No, nevím, jestli je najdu, ale... Not the welcoming sort, was he? Every dial seems to be getting more difficult. Ale kušu, není to more difficult. Dole je trojuhelník. Tady to je, mám to. Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Lumos. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but before I answer, we cannot stop now. Revelio. Lumos. Už se to udělalo samo. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Že se rozsvítili teď sami. Ale poznámka. Crucio. I looked in ahead of screams or tortured faces, don't refer to visit unforgivable cars. Even if I wanted to cast it, I have no one upon whom to do. Salazar Slytherin created much. Takže potřebuji mít sebou někoho, koho budu mučit, takže někoho z nich musíme sejmout, z těch dvou, co mám sebou. Ok, zajímavý. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. No je potřeba, aby jsme se začali někdo mučit prostě, to je jako... You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. No tam psala, no. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? No. He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this.
Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. Teď mám chuť ho napadat do tebe zrovna. Zakásti to! What do we do now? Ominous is not going to cast the cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. I don't want to learn. I want to learn, but you must cast this on me. Teach me how to cast it on you. OK, takže teď jako se mám vybrat, no tak já to samozřejmě chci zakázaný gleby se naučit. Ale zakástit to můžeš na mě. Uvidíme, jestli to myslí vážně. Zkusíme, jestli tohle je možnost. I want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. To je taková odměna, ukážeš mi cruciatus a já ti za to nebudu mučit. Se může člověk vybrat, to je zajímavý. Ready? I'm ready. Zde jak tohle bude fungovat na nepřítel ještě. Are you all right? That pain, it was excruciating. But I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Tady je stránka, ji vidím, od které jí, no, hurá. Doufám, že tam nebude to samý Savada Kedavra. Abychom se nemuseli odstřelit. Sebastian, Ominous. There's a book, just here. You found something? You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? Revelio. Pět něco, co tady leželo takhle v komnatě, určitě rozumný nápad. A jo, tohle jsou zápisky Salazara z Miozela, protože tady se baví o Godricovi nebyl výroj. Okay. Give the book to Sebastian now. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. No, jsem nevěděl, že jsem to udělal, ale... Breathtaking. Revelio. To je odchod ven, no. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. No, už běží, hurá.
see a way out. Best news I've heard all day. Ominous. About your aunt. Revelio. Mě předběhli zase, jasně. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Never. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. Já chci Avada Kedavra. I suppose after all this I am grateful to know what happened to her. Thank you. Tady je tajná chodba. Tady je prostě vidět, že tam je něco. Tam je zmiozovská místnost bez tak určitě. To tak psali. Nevadí, dobrý, tak jo, další věc hotová a teoreticky mám crucio teda. A další tím pádem na řadě asi map chamber. Jo, ještě challenge, se kouknem, co tam máme v combat zajímavýho. Moc Dark Wizards, OK, proč ne? 3 Infamous Foes. Zvláštní. Tohle je docela mega dlouhá cesta, chci běžet nebo? No pořád nevím vlastně, kde je ten čas, jestli je noc nebo den, jestli můžu sbírat ty věci okolo. A tak jako mohl bych se proběhnout tentokrát, no, pro změnu, ať jako nějaký prostě proběhnutí po věcích ještě taky trošku, nejen teleporty náhodný. Jo, počkat, co je tohle. Jo, skriptorium, jasně, to mě netrápí už. A jo, to víš, jo, bedno. Revelio. Klíč, ten chci určitě, jestli si to nebude lekovat takhle, tak dobrý. Tam je dolů. Jo. Tohle byl ten pravidelný jako normálně, ne jako minule, když mi to nešlo, no. Revelio. To vypadá, když je fakt noc, tyjo, teďka. Zámek unlock, je to nepovedne. OK, takhle to asi není zase tak zdlouhavý, no, jako. Revelio. Levioso. Revelio. No, tam už jsem byl, OK. To jsou lagy, to je strašné. OK. Revelio. Unlock, to dokonce jde.
Revelio. Why do students always run when Peevesy wants to have some fun? Vůbec nevím, o čem mluvíš, ale je mi to asi fuk. Tady se chci podívat, co je tady. Jestli modrá věc, tak pavouk je 8 s 12 je 20, takže potřebuji 2, takže na nic se má být tato divná příšera Cthulhu. A dole je jednorožec, což je 1, chobotnaté, což je 7, to je 8, takže potřebuji ještě 1 jedničku, takže jednorožce dalšího. Revelio. Painting. Co to je? Finite. Revelio. Gorgona, takže kdo se na ní podívá z kamení. Hustý. Proto se tady taková sbírka kamene. To je pořád to samý dokola asi. Revelio. Tohle chci určitě. Lumos. Obraz trola, kdybych to tak viděl. Revelio. Lumos. Nox. Revelio. Level 2 unlock to nemám. Teď už jsem evidentně někdy byl. Tamhle to jsou ty moonbally, ale to je daleko. Učebnelek tvarů. To je zrovna fuk. Revelio. Kecaj něco. Když jsem běžel v těch místech. Zvláštní. Revelio. Jo, level 2 log, OK. Jo, map chamber, jasně, už jsem blbej, jsem přemýšlel, kam to lezu a myslel jsem si, že do nějakou hodinu už mi došlo, kam to běžím. You can't imagine how inconvenient. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time.
It is a joy to have such a student. It can be. There you are. I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? He seemed trustworthy. Difficult to know, really. But Sirona Ryan trusts him. Well, that's something, I suppose. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. You didn't see anything? Speak with anyone? I did not. In fact, I did not make myself known. I only recently returned there and did not recognize nor trust anyone that I heard. I stayed out of sight so as not to tempt my portrait's destruction. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. Okay. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. Tak určitě. Tady asi dáme teleport, protože tohle už je mimo Bradavice. No takhle, nejdřív si dáme tohle. Aha. Tam ještě nic takového není, mi to trošku... Dobře, který z nich to byl? Tohle je Hogsfield. Jackdawstone, tam jsme byli předtím. Hotspoty, to je jasný. Rookwood Castle byl někde podle mě u toho Feldcroftu, ale nejsem si tím úplně... Irondale, Bandit Camp Castle, Queenbridge. Takhle nevím, kde by to přesně mělo být. Si zase počkám, až on mi to nahodí prostě. Astronomy table už se mi objevují na mapě, OK. Tohle je to nevýhodný, prostě já potřebuju počkat, až se všechno dodělá. No, New Questový level, výborně. Jsem to říkal dobře, že je to tady u Feldcroftů. Šup tam.
Bricks, shield champs, except on hard difficulty. A v talentech to mám, tak by to mělo teda prorazit snad. To je zajímavý. No další dva triály budou v té pravidelné části nejspíš, aby to dávalo nějaký aspoň trošku smysl, jinak nevím. Revelio v pohodě, asi jdem teda směrem k hlavnímu questu teďka. Revelio. Whatever. Pochybuju, že by se tam dalo letět na koštěti, takže prostě se proběhneme. Revelio. Kau. OK, to asi není magický stvoření, abych to chtěl vysypat do komnaty. No dobře, no. To budeš dělat sekery, kámo. Čekal, jestli to nebude dost blízko, na to by ho to dalo, ale prý ne. Duelist víc ještě jednou. Ne. No, nemůžete jít znovu zpátky k sobě, hoši. Ale astronomy table, abych chtěl. Takže budete chodit teďka cikcák už, jo. To je osér. Revelio. Tak ne, no. Most goblins in my family worked in the mines at one time or other. Revelio. Tak, teď se otočte zády, kámo. Ne? A dobře, no, nasrat. Krávy, krávy. Here's one of those tables Professor Shaw mentioned. Jo, on je najde, on zase není už noc, jo. Revelio. Tamhle je další nějaká věc, co zase ještě neznám. Se někdy vrátím, to kašlu teď. Přestala noc mezi tím. Trapný. Revelio. Vidím nad sebou další skřety, ale předpokládám, že tady bude první fake. Over here. What's going on here? Professor Rookwood was right.
The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together, all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Front gate. Co jiného než front gate? Co třeba front gate? Revelio. Safe travels, my young friends. Revelio. Armáda skřetů. Safe travel and friends. Enter Rookwood Castle. OK, tak to mám do kolečka tady přes skřety právě. Je fakt, že tady nejsou žádný skřeti. Which child? We could take every child we find to Ranrock. Eventually we may get the right one. Cool. Byl list fate hotová jedna minimálně. Revelio. Vegan Wheel Potions, jasně, to nemáme. Ono mě to odvidělnilo teďka, to je trapný. You won't get away with that. Confringo. Ty běhá kolem, tak kretén, to je skvělý. Up there. That's our way in. Já vím, já hodím tohle. Tak. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. If I'd known your plans to dig up half the country. I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. Vybušnej jsou na něj, let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. No, to bylo potom, až první se musíme zbavit hodlou a čekám. But now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Revelio. Je to zviditelněj. Any special word you want me to pass on to your mum? Expulso! Expulso! A lamb to the slaughter. Expulso! Confringo. Expulso!
You know who you're playing with! You're no match for me. Může ten profesor, který to zvládne úplně všechno v pohodě vykrejt. I won't rest. Leviosa. Clumsy little fool. How did it Expelliarmus. Coward! Fight me fairly! I won't rest. Might want to look up. Ranrock won't be stopped. Stop that right now. Vlastně nějaký tamhle, jo. Když ti tam prostě exploder, co budeš dělat, kámo? Ty jsou horší. Accio. If only Ranrock were here to use. Descender. Leviosa. Stačilo? A ještě jeden, OK. An intruder! Tago! Release me! Reducto! Leviosa. And it's Arresto momentum. not so tough now, are ya? Incendio. Leviosa! I will have my revenge! Nebudeš mít žádnou revenge, chceš prostě. Revelio. Stačilo. Ježišmarja, ne teď. Oh my god, dobře, jdeme ničit, já nechci zpátky do prasinek v průběhu questu, no. Takových karavin. Modrý a zelený do pryč a uvidíme, no. Ne, mi jedno, že to má víc všeho. No dobrý, to by zatím mělo stačit na chviličku aspoň. Revelio. Collection updated binding, hezky. Ty karaviny většinou, ale tak lepší než mám teď. Přijde mi, že to trošku mají naprogramovaný, tak aby to sedělo, tyhle věci. No, vidím enemáky, vidím tam další ty hladenky. Revelio. Šachy, Revelio. Stačí takhle jako quest. Oh. To bylo divný. I suppose that's the quick way down.
are those symbols on Revelio. There is. I've seen symbols like these before. I need to find all of them, then cast at them quickly in succession. Revelio. To mělo stačit takhle, ne? Já zase musím enter bokem, jasně. Na jednu stranu chápu, proč jsem pak najednou viditelný, že teď jsem na jednu stranu, na druhou stranu trochu vadí. Že dáme nechci, evidentně, takže jdeme sem. Revelio. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? I heard something. I was hoping that was you. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No! Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be! And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Jo, OK. I would join you if I could. No, to v pohodě. Mě zajímá jedna ještě věc, že se mi to odemkl cruciatus, píšou tady k tomu něco. They take damage over time, also causes the victim extra damage, jasně. No možná někdy zakázkým ze srandy, no. Vidíme. Second trial. Tak jo, jdeme na to, schválně si tam bude zase bossík. Jestli jo, tak si budu muset připravit více barevný spely. Jestli to bude stejný boss nebo jiný, nevím samozřejmě. Ale očekávám něco jako sice jinýho, ale vlastně jako systémem boje mírně podobného, prostě něco strašně silného s velkýma hápkama, kde budu potřebovat právě jako uhejbat, možná protegovat a podobně. Revelio. Sprinting. Nechápu, co tady, dobře, běžíme dál. Tady to nevypadá, že by se mělo něco dělat, a tady je něco OK. Jestli tam bude brána, jo, jasně. Něco, že prostě projdu skrz. Revelio.
Confringo. Corso. Divný. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Měl tohle stačit. Nebo jsem měl nějak projít zpátky a udělat s tím něco jiného, nevím. Ježišmarja, zase zdicí schody. A to někdy zase čekám Ancient Magic, jenom jde tady brána, šup. Revelio. That pillar is blocking the path. I need to move it. Revelio. No tam je evidentně ještě nějaký pilar někde. Revelio. Kam to zmizelo teď? Hop, aha, nechtěl. On se to bude otáčet podle toho, jo. To je druhá, tu chci. Tam s tím nedělá nic. Když jsem tam prošel, tak tam bylo prostě, že mě to tam uvěznilo prakticky. Aha. A z této strany to dělá takhle vrata. A tady je něco, čím bych mohl posouvat, ale někam. Sice těžko říct kam, ale... Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Oh fuck. Tak znova, no. Já bych čekal, že tady to fakt má být, ale jo, on tady jsem to můžu hodit, tak počkat.
Já asi začínám trochu něco tušit. Jo, takhle, teď je tady bedna, jasně. Chápu, když tohle otočím. Tak abych prošel, tak tohle musí být pryč. Můžeme projít takhle, teď to otočit. Jsou divný hádanky, to je stejně. Teď jsem v tom jiném realmu. Což znamená, že teďka by tady měla být, jo, teď je tady ta bedna. Wingardium Leviosa. Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. To mně nepřijde úplně jako, řekněme, funkční nápad. Bych nejradši takhle. Ale nejsem si jistý, jestli prostě můžu s tím udělat něco jako jiného, protože tam teď nedoskočím z nějakého důvodu. Kástit pod sebe evidentně nemůžu. Nevím zatím. Vždycky jak to vidím, tak to je bílý, jako označený. A něco vystřelím. Bych čekal, že sem potřebuju z nějakého důvodu jít. Ale pak musím dělat něco jiného, než se vrátit zpátky. Ale to už je lutlý. A nebo jsem tady měl fakt jako chcípnout, no nevím. Nevypadá. Já nevím, podle mě to mám vlastně hotový a jediné co potřebuji je teďka tady do pomocí té krabice, co tady záhadně zmizela. Znova? Aha. Accio. Wingardium Leviosa. Aha, počkat. To je minimálně podezřelý tohle. Nemůžu prostě jít. OK, tak to bylo možná pro nějakou bednu tam nahoru. Rytíř. No, arenka, OK. Final boss nebo nějaký obyčejný rytíř tohle? Jako obyč spíš, co já vím. Leviosa. Expelliarmus.
Ale zas. No, jasně. Oni začnou prát Ancient Magic do těch rytířů, asi prostě mám 3 sloty, ježišmarja, nevím. Dobře, trochu fightu, teď zase trocha šifry. Nic zajímavého nikde nevidím. Aha. I believe I need to proceed to the left here, but how? Čau rytíři. To jsem asi neměl udělat. Protože jsem to posral. Můžu to restartnout? No, že můžu. Ale kostka tam není, já chci svoji kostičku. To jsem to hodně podělal, jestli už teď nemůžu mít kostku. Ještě zkusíme se než projít z druhé strany, jestli to teda nemá tu změnu. Ale nepřijde mi. Shit. Jako buď ta kostka někde sekla a já ji prostě nevidím. Moc víc snad zpátky běhat nemám, já chci kostičku. Oh my god, to jsem podělal, já jsem si říkal s tím akcio. Tak teď fakt, ale nevím, jestli nejsem steklej. Se bojím, že jsem to fakt jako prostě pokadil, no. Nepřijde mi, že by se tady cokoliv měnilo. Nevím jak, ale teďka jsem běžel. Rytíři. Bez hlaví. Ach jo. Revelio. Expelliarmus! There's a tunnel here, but no ledge near it. Ano, tak.
Oh fuck, něco seklo. Druhý rytíř. Expelliarmus! Confringo! Nein, už. Nejseš tady. Ne, takhle, to je rytíř z druhé strany. Já už to chápu. A musím se jim obávat, to je neviditelný, že vidí zbraň, ale nevidí mě. No, nic nebudeš dělat. Au. Incendio. Arresto momentum. Glacier. Defendo. Descendo. Expelliarmus. Depulso. Oh, fuck. Revelio. OK, dobře, takže jsem se mu rytíře skrz tohle chození. A teď teda kromě tohoto bych potřeboval ještě projít. Je moje kostička, kterou bych měl asi vzít. Ne, tohle nebyl zase správný spell, spletete se z nějakého... Wingardium Leviosa. Leviosa. Not really? Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. To nevypadá, že by bylo ono úplně... Myslím, že si uděláme takhle. Nemůžu vyskočit, když je tam tohle. Proč je to tak vysoko? Co s tím mám dělat? Aha, počkat. TF. Jsem mírně zmatený. On se tady zároveň tím otáčením dělá tohle? OK. Accio. Wingardium Leviosa. Leviosa. Aspoň vím, jak lezem vejš, ale truhla. A otočíme si tam tou blbostí. No si to přejdej se mnou tam a můžem dál. No, to proto. To jsou ty magické schodiště, co mají být na hradě, tak jsou najednou tady. No. Je tady něco zajímavého a nic nevidím. Krabice. Se špatným zeleným itemem, úžasný. Budu mi co vyhazovat, až mě příště řekne, že zas ne. Nevím, další socha s rytířem.
Další rytíři. Expelliarmus! Confringo! Repulso! Revelio! Vidím bránu. Co je tohle za věštickou kouli, nevím. Dobře, to není moc koule. Co to tady bylo, to je divný. Aha. To bylo, že mám jít rovně dál, ale vypadá to, že možná ne. Zvláštní. Accio! Wingardium Leviosa! Aha. Pro toho jsem si přitáhl prostě truhlu, ve který bylo zase úplný hovno, ale aspoň vím, k čemu ta místnost byla. To jsou strašně stupidní traily. Revelio! To nevím, co je za věc. Tam něco chodí, nějaký stín za těma dveřma divnej, nevím, co to taky je. Bam. Boss arena nějaká. Ano, to vypadá jako stejná boss arena, jako tam byla původně, co? 5x Vegan Velpotion. Si se mi snaží naznačit, že bude boss fight. No. No bude aspoň zase konec videa, snad. Oh fuck, a teď to bude jako... Happy, kámo. Takže Ancient... Oh fuck, takže Ancient Magic nic nedělá. Come on. Ten levej jde strašný. Confringo! Levioso! Pořád čekám velkýho, jo už. Confringo! Expelliarmus! Levioso! Cabalso! Incendio! Findo! Oh fuck, mě bude odhazovat, jo. Takhle. Confringo! Expelliarmus! Nedělal to
takovej možná blbej, ale mám pocit, že Conferring, a když to tomu trochu dává damage, Expelliarmus mu nic moc nedělá, mám pocit, co když udělám tohle. Máš vlastně tlačítko, no. Jsem dával uhyb, ale už to nic neudělalo. Ale víš co, já toho trochu... Víc než bych potřeboval. To nebudu si dělat ta půlka HPek, ale... chtěl dát roll, nějak nefungovalo. Oh fuck, než mě odhodíš dolů, tyjo. No dobře, hebni. Trošku více enchant metrů. A tohle pak jinak nekonečný, pořád stejný, ale dobrý, začal dělat ty červený bublinky. A jednu. Ty věci, co tam z něj padly, ty zmizely, ok, úžasný. Continue exploring. Dobře, pokračuji v průzkumu. Jsem si to, jestli bude ještě jeden takovej, nebo jestli to je finish, předpokládám, že to je finish. Pensive, another one. Co třeba první visit bed, no když už jsem tady. Oh, úžasný item. No, dobře, no. Tak, ukaž vzpomínku. Jasně, kapka vzpomínku. Nežblení. Stejná nemačka, nebo ne? Jo. A je to to samé, co je v těch power spotech na mapě. Když tam chodím, tak přesně tři tyhle věci sbírám. I must say I'm curious to hear of Isadora's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora.
What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Trošku to, co má Ranrock, ne? Možná nabrnění. Pensív artefakt, to je zastavec tím, to je jasný. Exit Charles Rockwood Trial, šup pryč. Enter. Spíš exit, ale dobře. Šup tam. Potřebuji ukončit video, už zase je moc dlouhý. Okay. You're back. And in one piece, no less. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? Yes, yeah. What was the glowing strand that Isadora pulled from her father's chest? It was pain. You will understand more about her actions as you complete the trials. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Okay.
No. Čekáme si na svou poštu chvilku. A jako přemýšlím ještě nad pár věcma, ale... Natty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? I fear that some of what I uncovered has to do with you. Všechno? Okay. Hlavní quest a pak spoustu side. Přemýšlím, jestli nebudu chtít už, jestli už není ta fáze, kdy už mám hrát jako normální open. Jedna věc, co by mi to mohla trochu přiblížit tohle, tak je v rámci quest. Tak, jasně, co se týče assignmentů, tak mě chybí 2 kouzla, takže ty by ještě jako, jakmile budou mít tyhle 2 kouzla, tak by to mělo, nebo assignmenty teda, tak by to mělo být komplet jako učení, což je super. Side questy si pak chci dodělat a těch zbývá ještě docela dost, nevím kolik bude tady, ale jestli tu jde nějak, no už tam píš, kolik jich bylo, OK. Každopádně tady 4 ze 14 a záleží, jestli tato odměna bude... Jestli těch 14 je maximum a jestli to znamená, že za 10 dalších hlavních questů by byl konec, to nedává smysl. OK, to rozhodně nedává smysl, protože když se člověk podívá sem, tak tady jich bude 7, pak by byl 8, bude ten hlavní a to bude 3. trial, to je blbost. 100 rock'n'rocků ještě k tomu. Je možný, že to bude končit ne trialem, ale právě soubojem, nebo ne soubojem, ale jako zastavováním těch šašků. Uděláme ještě jednu věc, co jsem chtěl, a to, že si vletím do komnaty nejvyšší potřeby. To už doufám bude poslední věc, co teď udělám, kromě teda poslechnutí si případných dalších mailů. A tak. I have been asked to teach you the exploding charm. Výborně, bombarda. Once you have completed the tasks I've set forth, speak to me after class. Super. Deke would like to talk with you again. Co chceš? More about the loom. Okay. Hello, Deke. Professor Weasley said you wanted to tell me more about the loom. Ah, hello. Yes, about that. Deke has had a thought. He... Zde tam hypogryfy. What the fuck? Co to je? Jako pořád je možná místo pro hypogryfy. Seems the room thinks you need more space for your beasts. As Deke was saying, he's had a thought. Now, Deke knows how you can test the item of clothing that you enhanced in the enchanted loom. And perhaps help an old friend in the process. What do you mean? A house elf named Tobbs works for his master, retrieving leech juice in a cave near Hogwarts. Tobbs' master doesn't let him leave the cave, and Deke knows the cave is infested with spiders. That sounds awful. It is. Deke hasn't heard from his friend for a while now. As the item you wove in the loom has an enchantment that might be useful, Deke thought you could test it whilst checking on Tobbs. I understand. Leave it to me, Deke. I'll find Tobbs for you. Oh, thank you. Please let Deke know what you learn about Deke's old friend. Ale že tohle je sidequest, no asi. Revelio. Nějaká čapka náhodná od Deva. Loom teď dělat nechci. A tady si můžeme uvařit nějaký veganity, ale nemám úplně moc horklompů. Byly tady nějaký uvařený, ne?
si jich stejně dáme jenom takhle pár. A mrkneme ještě do tohodle. Ne, to jsem nechtěl. Ne, jak jsem se toho... Rovná se find the cave. Ne, to nechci. Já ho chci tady doprčit. Jak jsem udělal... Jo, to druhý bude vlastně to přeměňování. Jak mám udělat tady... Jo, vešel, už to vidím, háčko. Jo, háčkat, já můžu mít jenom 4 druhy, jakože, aby tady byly tyhle cell beasted brood and pack to open space for the species. Já nemůžu mít víc než takhle pár druhů. What the hell? Okay. Return to wild, rename summon. Professor Howard will never believe this. Okay, to je zvláštní minimálně, nevím. To jsou super. Ty jsou nejlepší. Pavský, hadestra lušníta. Nestěňam. Chameleon. Ano, to je vtipný. Štít žbrnula tadyhle máme takhle. Nejdřív kartáčem, jen co to skončí, tak ho vemu ještě jídlem. Jídlo spell. Imperio. Nebo ale také to bere rovnou, Imperio bude až potom. Tak jo, dobrý, no, tak tohle jsem udělal, s tím jsem asi happy. Zajímavé, že tady tohle taky najdu trochu světlušky. Každopádně zatím asi happy. Samozřejmě mohl bych tam vykopnout hypogryfa ještě. Jo, to máš pravdu. Ale třeba nemá žádný trade, takže bych se mohl podívat, co tady přibylo. Discovered trades, teď jich je najednou nějak víc, no. Ale trojkový dokonce někde, jo. Chinese jumping, significantly increase Chinese jumping cabbage damage. Hustý. Increase damage with bombarda. To si tam možná pak dám, ale první se musím naučit bombardu.
No nic, dobrý, tady jsem to prostě nějak nazbíral tyhle věci a zadal nový růst a to by mělo stačit. A na zbytek asi můžu kašlat. Takže... teďka bude následovat pomalu konec a vlastně jediný co... Tak, než začnu dělat teda hromadu sidequestů a prostě úplně všechno, co mě napadne, tak určitě budu chtít Undercroft, protože to zavání dalším kouzlem, pravděpodobně Impériem. Budu chtít dělat assignment, protože to je na bombardu. A pak uvidíme, jestli se dostanu k tomuhle. Každopádně tohle i tohle by mělo fungovat rozumně s tím, že předpokládám, že potom to bude Avada Kedavra a potom to bude přeměňování. A tady jenom co je za podmínky Recall with the knapsack. Giant Purple with the knapsack. Jo, OK, to je ta péče o kouzelný tvory. Takže já budu muset najít Diricavel a Giant Purple Toad. Purple Toady jsem určitě viděl už někde. Vidím, že tam jsou možný 4 druhy, jenom... co jsem to chtěl najít, jo, ty tlapy, tohle. Jasně, tady jsou třeba puvskýni, tady je Nifler, to už mám. Puvskýni, víc puvskýnů, všude puvskýni. Co je tohle friend? Popis vetting tady, jo, hustý. Giant Purple Toad, ano, tak tohle je třeba jedno místo, kde budu chtít určitě být. Tady jo, tady je druhá možnost. Tester, tam jsem byl. Je spousta zajímavých věcí, to si pak musím projít prostě všechno ještě, až se to odblokuje pořádně. Já teď hledám, kde je ten druhý, že by se mi někdo napsal, ale... Že bych to musel mít odhalený někde, hele, ne, počkat, Niflera mám teď. Něco úplně jinýho přece chcem. Co tohle je Battle Arena. Whatever. Tohle všechno máme známé. To bude někde v dalším tam normálně, to druhý zvíře, který po mně chtějí, anebo ho budu muset najít úplně náhodně někde na mapě. No dobře, tak v tom případě příště půjdu nejdřív za tímhle a pak půjdu hledat, půjdu hledat ty Giant Purple Toad určitě, ale pak nevím, no. Dobrý, to je jedno, víme co příště, předpokládám, že žádný dopis mi teďka nepřijde, ještě když to takhle minimalizuju, ale nevím to jistě, ne, asi ne. Což znamená, že... jo, prodat gear do prasinek bych měl určitě potom mít. Dobře, tohle chci určitě preferovat, ne? 71 až na 26, jo. Samozřejmě beru i tohle, aspoň nějaký upgrade zatím. Tady mám 48, proti tomu 55, ale bez straightu, to nechci, tohle je lepší. Sedím, že ty rytíři nedostali Ancient Magic, možná se tam fakt bude hodit to zvýšený damage Ancient Magic, no. Proč tady mám ty strále na výběr? Protože je venku, co? No. Jedno asi. Inventory si můžu podívat, je vlastně dalekohled, hromady různých zpráv, hlavně z té... jak se to jmenuje, Scriptorium. Jo a talent mám nový, ale jenom jeden a nevím, jestli něco z toho chci mít. Stealth jsem si už nahodil, Room jsem říkal, že nechci. Scoru tam nic zajímavého teďka není, takže teď budu chtít jeden z těch dvou. S tím, že tady jich je spousta zajímavých. Bombarda bude samozřejmě fajn. Proměňování taky, na to teď dostanu, takže na to si počkám. A pak začneme synergovat Dark Arts asi, no. Co Crucio. Striking enemy caused by Crucio releases projectile that causes enemy.
Jo, že když pak do něj budu střílet, tak to bude dávat všem oko. Tohle je fakt dobrý strom, jenom nevím, jestli to nebude něco dělat, když mě někdo uvidí kástit prostě zakázaný klidby, jestli mi to třeba, jestli to vůbec bude povolený někde, no. To je jedno. Dobrý, každopádně končím to video, jak už říkám, jak tady budu číst ještě milion let, prostě ta hra mě moc baví zatím, takže dobrý, díky za sledování a uvidíme se u další epizody.